Než se pustíte do samotného pletení, doporučuji uplést si malý zkušební vzorek. Bude vás to stát jen trochu času a určitě se vám to vyplatí. Nepodlehněte pokušení se v této přípravě vyhnout a uvidíte, že to bude trvat jen chviličku a pletení pak bude od začátku příjemnější. Základní předpoklad je, že použijete přízy, jehlice a také vzor, ze kterých chcete plést. Toto je opravdu nutné dodržet, aby byl vzorek vypovídající. Vzorek nedělejte příliš malý, protože krajová oka vypadají jinak než pletenina uprostřed. Měřit potřebujeme vždy na středové pletenině, abychom získali co nejpřesnější výsledek. Není dobré při měření používat běžný krejčovský metr, pořiďte si raději pletařské měřítko. Pletení vzoru opravdu není zbytečná práce. Vzorník upleteme dostatečně velký, nejméně 15x15 cm. Například vzorek začněte plést na 30 ok a pleťte jej do výšky 15 cm. V této výšce vzorek ukončete. Pravítko přiložte do středu vzorku a spočítejte si, kolik ok na šířku a kolik řad na výšku potřebujete na uvedený rozměr 10x10 cm. Takto zjistíte, kolik ok tvoří 10 cm a snadno si přepočtete, kolik ok potřebujete na požadovanou šíři pleteniny. Stejným postupem zjistíte, kolik řad musíte uplést na požadovanou výšku pleteniny. Pokud je vzor moc natěsno, bude lepší vzít si větší jehlice nebo obráceně. Pokud vám na jehlicích, které jsou doporučené v konkrétním návodu, vyjde zkušební vzorek jinak, změňte velikost jehlic a vyzkoušejte to znovu. Pokud potřebujete, aby se vám do vzorku vešlo více ok, vezměte si menší velikost jehlic a pokud máte ve zkušebním vzorku více ok, než se udává, vezměte si jehlice větší. Stačí změna velikosti o jedno číslo a výsledek bude hned jiný. Pořád je lepší uplést 4 zkušební vzorky, než párat celý díl svetru. Mám tady pro vás na ukázku upletené 3 zkušební vzorky. Všechny jsou pletené na jehlicích číslo 3,5. Tento vzorek jsem pletla já. Je upletený, vypraný a usušený. Tady si takhle přiložíme pravítko a spočítáme, kolik oček se vejde do 10 cm. A tady potom takhle na výšku, kolik řad se vejde do 10 cm. Tento vzorek, pletený na jehlicích číslo 3,5, který jsem pletla já, má 21 oček v 10 cm a 32 řad. Tady tento vzorek je od druhé pletařky. Jehlice jsou úplně stejné, ale tato pletařka více utahuje očka. Takže tady se do 10 cm vešlo 23 oček a do 10 cm na výšku 34 řad. Tento vzorek upletla kolegyně, která už nepletla, říkala 20 let. A pletla teda úplně volně, zase je to na jehlicích 3,5. A tady se do 10 cm vešlo 17 oček a na výšku 25 řad. Tak tady vidíte, že každá plete úplně jinak. A jaký potom bude v pletenině rozdíl. Proto je dobré si ty zkušební vzorky vždycky uplést. Nejlépe ještě pleteninu vyprat, nechat uschnout, protože ono se to vždycky ještě trošičku změní, ta očka se tak uskládají hezky. Je to všechno na stejný počet ok začínané a na stejný a ve stejné výšce řád je to ukončené. A tady vidíte, kolik na těch pár centimetrech už to dělá rozdílu. Takže potom něco upletete podle návodu a nesedí vám to.
Já u těch návodů teď budu přidávat vždycky tady tyto zkušební vzorky, abyste si to mohli podle sebe propočítat.